Čau bambináci, tak já s Tušňákem. A dneska jsme opět vyberci na festivalu burgerů. Ale třeba se pořádně najíst, protože burgery máme všichni rádi. A hlavně začíná léto. A jestli tohleto video bude štivě, tak se na to pysenou podívat. Tak jdeme! Čau, jsme na festivalu v Liberci, na Burger Festu a samozřejmě dáme něco do šachty, projdeme to, zkusíme něco dát a uvidíme a plníme šachtu. Já se podívám. Tak, máme první vzorek, je třeba naplnit šachtu. Takže ochutnáme barbecue, podívejte se. Ochutnávka dobrá, ale... Že bych to jedl furt, to asi ne, protože mám burgery. Jdeme na burgera. Takže čau, jdeme na burgera, pořádnýho. Co mi doporučíte? My vám doporučíme. Máme tady, co je to za burgery? Mačet jalapeno, máte rád, to se nemůžeme zavadit. A nebo Grand Bacon and Cheese, naše, náš bestseller. Slaninka, čedárek, cibulová marmeláda, rýče, na poutičku. To by šlo. Jo, to by šlo, bych si dal a nemohlo by mi tam dát trochu barbecue do toho. Můžeme. Jo. Málo nebo hodně? Tak stejně, no, rád barbecue, takže určitě. Takže si chala peníze, dobře? Jo, chala peníze, jdeme na to. Moje drahá polovička si vybírá. Já půjdu na tu Itálii, tam na druhou. Tak jdeme na Itálii. Já to zaplatím. Tak, paní si dala Itálii, tak uvidíme. Už máš hlad? Jo. Čekala na ten burger, se úplně těším se dočkat a paní šla pro to Itálii, tak uvidíme, jak to bude a doufám, že to dáme krásně do šachty. Trochu fouká vítr, takže je to těžké podmínky, nemám mikrofon, a takže máme jako větší, tak uvidíme, jak to bude. Těšíme to se? Těšte se, nezapomeňte na barbecue open. Tady je to pro vás. Super! Bacon and cheese, jalapeno papričkama, folkburger nová paka. Super! Děkuju moc. Nemám ten první hamburger, podívejte se. Cibulka krásná. Jo, to vypadá moc hezky, tak jdeme na něj. Tak tomu patří
to k tomu patří prostě, takže... Ne to vím, tak čím to si, a jdeme dát další. Tak čau. Tak jaký to je, lásko? Je to výborný. Je to holčičí. Ukaž nám to. Je tam hruškový čakný. No, tak už mě nehnají. Dobrý. Zdravím. Já si dám ten bučkovej. A jak to připravujete? Ten bučkovej. Šéfe, předem 96 hodin naložený vepřový bok. Na asijský způsob. A k tomu dáváme mrkvičku, opět jako korejskou. Takže celý ten buček je na asijský způsob. A je to... Teď to sem, počak ty to narvem. Takže to mám připravený pěkně, jdeme na něj. Bučkovej burger, jdeme na něj. Sanzero, z bučku. Buček na azijský sop. Není to špatný. Je to jiný děl, ale je to celkem dobrý. Tak to dáme do šachty. Jdeme dál do nulky. Nebo chutná. Cheddar, tatarka. Není to úplně nejhorší, že? Ale je to strašně masný, strašně. Není to nejhorší, jakkoliv je to masný, ale... Jdeme na burger. Je to sebe líp. Zítra to bude lepší na tom záchodě a my si lepší dojdem pro hamburgera. Ne? Takže láska si dává burgera z druhýho. Se švestkovou omáčkou se slivovicí. A jaký byl loni? Jak dopadli? Loni holky vyhráli Burger Fest v Liberci. No, tak jdeme na něj. Kecáš. Je dobrý. Jsou výborný. Oni říkali, že mají nějaký palivej. Je tam napsaný. A jdeme na to tam. Na můžeš ho ze sebe odsoukat a můžeš předat. Takže moc gratulujeme, ale děti, nezoufejte, dáme si nějakou další soutěž, abyste mohli vyhrát samozřejmě. Takže tady
buďte a neodcházejte. A já bych vám ráda představila všechny burgermakery, kteří jsou tady u obchodního centra Nisa. Je to Burger Salon Jezdci, Burgeria, Dicky Burger, Choosy, JJ Grillbill, MK's Barbecue Truck a Folk Burger. Tím ale nekončíme a jak už jsme teď zjistili, tak děti milují The Golden Corn Dog, dále rolovaná zmrzlina Frozen, Los Churros, hranolky Fries Factor, makronky Judith Sweet Art a pro doplnění pitného režimu ideální plznička nebo ratar, pokud jste tady vozem, tak birel nebo malinovka. Ale aby jsme mysleli i na pitný režim vašich pejsků, tak kdybyste chtěli, tak my tam máme k dispozici na našich informacích i misku, takže dodáme i pejskům, aby měli co pít. No abyste déle vydrželi, tak navštivte stánek e-coffee bike, a nebo abyste si to více užili, tak vinařství Reisten a Kolby. To je vše, mějte. Můžu tady proskočit, díky. Jaký jsou, holky? Barevný. Jsou dobrý? Jsou dobrý. Tak je to dobře. Takže loučíme se s Burgerfestem. Bylo to super, sežrali jsme asi 5 burgerů. Naplnili jsme šachty, na zmrzlinu nezbylo. Hodně lidí, najte se krásně. Určitě dej odběr, like, nezapomeň, na barbecue open, lovice, měj se krásně a čau, bambino!